Dobrý den, dámy a pánové. Vítáme vás na takové malé session, kde si budeme povídat o šelmách v dávnověku ve vztahu k člověku. Mé jméno je Miriam Niveltová-Fišáková a jsem paleontolog a zooarcheolog na Archeologickém ústavu, kde se zabývám právě vztah zvířete a člověka. A tady tak, je můj student. Já jsem Honza Horák, já jsem student geologie, archeologie, antropologie, kdo ví čem paleontologie. Ještě. Paleontologie. Paleontologie, jo. A já to tak nějak budu doplňovat průběžně. Honzu jsem přizvala, protože se vyzná velice dobře v etnoarcheologii a bude doplňovat vlastně mě ve výkladu. Takže se posuneme ve výkladu, bude se to týkat teda hlavně období čtvrtohor, kdy vlastně se objevuje víceméně člověk nebo rod homo. Zde je takové členění toho, té starší doby ledové, takzvaného pleistocénu. Je tu jednak alpské členění, jednak severské členění. V současné době se spíše používá to severské, to alpské se opouští, ale kdo čte třeba starší literaturu, tak se může s tím alpským členěním setkat. Jsou tu doby ledové a meziledové. V tom alpském členění ty meziledové doby vždycky mají název těch předchozích ledových dob a vedle je jenom srovnání s tím severským členěním. Ale to je jenom pro orientaci, abyste zhruba věděli, kde se pohybujeme. Pohybujeme se v období těch 2,58 milionů let až do doby vlastně počátku geologické současnosti holocénu, což je kolem 12 000 před současností. Takovým prvním zvířetem, který integroval s člověkem, první šelmou, tak je vlk, který už se přidal k člověku velmi záhy. První domestikační prokázané pokusy jsou už z období vlastně jakoby takzvaných lovců mamutů, a to je tak z kultury Orinasienu a Gravetienu, což je zhruba před 35 tisíce až 30 tisíce lety. Ty domestikace jsou prokázány jednak na kostrách, kde už se objevují psí znaky, jako je třeba cik-cak vzor a změnách na lebce, a jednak jsou prokázány i genetikou. Ovšem ne každý vlastně vlk nebo prapes, bychom tomu dali říct, nalezené na těch lokalitách, má genetický záznam vždycky psa, ale nacházejí se tam i v podstatě genetický vlci, ale už mají na kostřech změny, které by odpovídaly spíše psům, takže je vidět, že ta jakoby domestikace probíhala v té době. Ovšem dnešní psi jsou potomky vlastně geneticky prokázané potomky jedné samice, která žila před 18 000 lety. Toho pochází vlastně veškerý psi, ale to je pomocí mitochondriální DNA, takže to neznamená, že to je prostě první důkaz domestikace, ale že ty současní psi pocházejí z jednoho společného předka. Evoluční linie vlastně z těch psů, z toho gravetienu, vlastně do dnešní doby nemáme zachovaný v genetickém záznamu. Nejblíže tady tomu datu, tady té mitochondriální DNA, je nález psa z lokality Elizevši, která je právě datovaná na těch 18 000 let, a ty psy jsou zcela úplně jasný, nespochybnitelný i na kostrách, ale genetika do dneška nebyla udělána, to je jenom známý na základě mitochondriální DNA dnešních psů, ne z těch psů z té lokality. Tady vidíte, jsou to vlastně rozdíl mezi psem a vlkem. Vidíte, že u psů tady silueta hlavně teda vlčáka, který jako je připodobňován vlkům, tak vidíte, že u toho vlčáka ta zadní část je sražena a ten ocas je teda vzpřímenější, než to bylo homa, víceméně volně mezi nohami, a je taky mnohonásobně větší než ten pes. Máme psí plemena, která jsou křížená z vlky, protože jim to dodává určitou sílu a takovou samostatnost. Využívá se to, často jsou to pracovní plemena, jako je třeba československý vlčák, malamut,
husky, ty mají v sobě až polovinu vlastně vlčí krve, ty se kříží z vlky. Oni taky vypadají jako vlci. Během té domestikace toho vlka docházelo vlastně ke změnám na kostře vlastně těch budoucích psů. Ze začátku teda ty psy, tam docházelo ke zkracování čenichů, čili ty zuby se jim tam nevešly a dochází takzvanému tomu cik-cak vzoru, což tady můžeme ukázat třeba na té lebce toho vlčáka, kde je vidět, zvláště na té spodní čelisti, že se mu tam nevejdou ty zuby, takže oni tak jako tvoří takový cik-cak vzor. Jo? Nejsou tam ty mezery, jako je to u vlka. A tomu se říká cik-cak vzor. Pak dochází vlastně k zúžení za vlastně očnicemi, dochází k zúžení tady těch lebek a ke zkrácení té čenichové části. Tady to máte na srovnání ještě vlastně s lebkou vlka. Vidíte, že ta lebka toho vlčáka je kratší. Jo. A ty domestikační znaky v podstatě zachovávají nebo vybírá, ten člověk podvědomně vybírá jedince, který jsou poddajný, následují ho a jsou mírný. A většinou to jsou často mláďata těch zvířat, takže oni udržují určité juvenilní znaky vlastně těch domácích zvířat, protože to zachovává jakoby ten... Zachovává to, teď se můžu vymáčknout, vlastně závislost toho zvířete na tom člověku. Když převažují ty juvenilní znaky, tak to zvíře je v podstatě na toho člověka odkázaný jako mládě na matku. Čili tam dochází k určité neotenii a ty zvířata domácí vypadají spíše jako mláďata svých divokých předků. Je to patrné u psů, u koček, u ovcí, koz, tura i prasete. Oni v podstatě stále na těch lebkách vypadají spíše jako ta mláďata. A člověk zase zároveň u něho ty mláděcí znaky vlastně jakoby podvědomně vyvolávají mateřské pudy, čili jako snahu se starat o ta zvířata. Takže to je taková zpětná vazba navzájem, kdy vlastně člověk podvědomně vybírá taková zvířata a ty zvířata v podstatě jakoby se připodobňují jemu, protože oni ví, že čím víc budou vypadat jako mláďata, tak o to více bude o ně starat. Když se nechají vlastně ty tuři nebo prasata nebo další živočich nějakou dobu svému osudu, oni se velice rychle vrátí do své původní podoby, což se využívá právě při reintrodukci těch divokých velkých kopytníků, kdy se zpětně jakoby kříží třeba tuři, který byli nejprimitivnější a oni potom časem získávají, během pár generací získávají z těch praturů. Tady je na ukázku extrémní vlastně genetická jakoby manipulace. Tohle je lebka francouzského buldočka, skutečně je to extrém, ale v podstatě je tady to, co jsem říkala, že člověk si vybírá ty jedince, co mu připodobňují mláďata, to znamená vysoké čelo, kulaté, ten zkrácený čumák a takhle vypadají v podstatě lebky štěňat. Jo? Takže... Což bych mohla ukázat ještě tady. Tady mám jednu lebku štěněte z jedné archeologické lokality. Mm-hmm. Tady je lebečka štěněte, kde vidíte přesně, to bylo pohřbené štěňátko a mělo u sebe dokonce takový hračky, mělo tam pacičku prasátka a myšičku. A bylo to pohřbené spolu s tím, je to teda ze středověku. A je to štěně zhruba, je to teda poslepované, aby to drželo po sobě, ale je to, vlastně má to mléčné zubky a je to starý zhruba 4-5 měsíců. Jo? A vidíte to kulatý ten a vidíte to, jak ten buldoček to v podstatě připomíná. Jo? Když si to takhle srovnáš, to je v podstatě mláděcí vzhled. Čili ten člověk to vybírá záměrně, protože ten mateřský pud je silný a je to známý třeba u indiánů, kdy ty indiánské ženy třeba kojily ty psy. Takže určitým způsobem jako to v podstatě jakoby supluje ty děti u těch lidí. Tady je jeden z mála
vlastně jakoby maleb z jeskyně von der Gom, kde vidíte vlastně siluetu toho vlka. Takže zde máte, zde vidíte vlastně zesumírované to, o čem jsme se bavili. Zde jsou srovnání těch lebek. No tak, to nejde přehodit na tu druhou stranu. Zde je srovnání těch jednotlivých lebek, to je německý ovčák, to je boxer, chrt a pekinský palácový psík. Rozdíl vlastně mezi Beaglem, vlkem, a zde je rekonstrukce Libora Baláka, vlastně těch prapůvodních psů v předmostí v obydlí těch lovců mamutů. Důvod, proč zřejmě došlo k domestikaci, tak nejenom, že to je jakoby přirozenost toho člověka, který, a není to jenom typické pro člověka, stává se to i u jiných savců, když našli třeba osiřelé mládě, ujali se ho. Jo, to chování, vlastně pečování o mláďata. A ty psy nebo vlci, kteří jsou vlastně smečková zvířata, tak oni velice dobře zapadli do struktury těch lidí. A ty lidé využívali nejenom třeba na hlídání proti jiným šelmám, na lov, ale i v poslední době předpokládáme, že vlastně využívali pro hlídání stád sobů, který zřejmě v té době taky ochočili, a aby měli trvalejší zdroj potravy, protože ty gravečtí lidé dle všeho netrpěli žádnými nedostatkem, čili museli mít stálý zdroj potravy, a ten lov není zase až tak úplně jistý, a tudíž to, že netrpěli žádnými jakoby výživovými problémy, nejsou tam žádné hypoplazie na těch zubech ani na kostrách, ty lidé byli vysokých atletických postav, ty muži, a dožívali se poměrně vysokého věku, čili ten zdroj té potravy byl stálý a ve velké množství, takže předpokládáme, že v té době už došlo vlastně k ochočení soba a ty stáda jim pomáhly vlastně hlídat ty psy. A teď předávám vlastně slovo kolegovi a ten vám bude povídat dál o vztahu pes a člověku. Dobře, no. Tak a já dodám nějaké informace dotýkající se válečnických společností a vlčího kultu, což v tomhle tom případě znamená, že vlastně už od antiky a zřejmě i v předešlejších obdobích se různé bojovné společnosti snažily stotožnit s těma šelmama, v tomhle tom případě s vlkem. To je krásně dokumentovaný, ať už na mýtech, který máme v rámci indoevropských společností, tak vlastně i jinde. Tady můžeme vidět takové to klasické vyobrazení vlčice kojící Romula a Réma, zakladatele Říma. A v samotném Římě například existovaly bojové složky římské armády, které nosily jakoby insignii toho vlka, ať už to byla třeba nějaká vlčí kápě nebo vlčí čepice, která je jednak stavěla do nějakého speciálního postavení, a zároveň ti lidé věřili, že přebírají vlastně tím tu vlčí sílu. To se potom samozřejmě následně projevuje se to ve všech těch indoevropských společnostech, ať už je to tou vírou v toho vlkodlaka, což samozřejmě známe dobře i z Evropy, a konec konců vlk je v podstatě zvíře, kterého se Evropané až do 19. století báli nejvíc, protože přeci jen je nebezpečný. No, máme tady taky signifera, což je maličko odlišnější záležitost v Římské říši. Jedná se o dalšího nositele té masky toho zvířete. V tomto případě se jednalo o lva nebo o medvěda. A rovněž právě ten nositel přejímal jakoby vlastnosti toho divokého tvora. Všechno? Tak a máme několik zajímavých situací, nacházející se vlastně na území Ruska a Ukrajiny, kdy ve stepním prostředí z počátku doby bronzové známe lokality, kde se nachází větší množství vlčích kostí. A tyhle ty situace vlastně byly interpretovány na základě toho, že ty vlci byly jako zabití a jsou na nich stopy po násilném konci. Byly interpretovány jako iniciační sajty, kde docházelo k přerodu mladých chlapců v muže, tím, že vlastně zabili toho vlka a přebírali jeho sílu a stávali se těmi válečníky. To samozřejmě dokonale koresponduje s tou indoevropskou mytologií a tom vlku, vlkodlaku a podobně.
další takovou šelmou, která interagovala s člověkem a člověk ji znázorňoval i na jeskyních malbách a vůbec v umění a přežívá do mytologie a pohádek. Tak to jsou medvědi, to je konkrétně jeskyní medvěd, který byl jednou z největších šelem vůbec v Evropě. Když se postavil na zadní, tak dosáhl vlastně výšky téměř 4 metrů. A ulovit ho rozhodně nebylo snadné, byť to nebyl úplný masožravec, ale spíše vegetarián. Ale záleželo, kde žil. Spíše více na severu byl masožravější, na jihu byl jakoby bíložravější. Mně to jedna z nejčastějších fosilí u nás, jako v jeskyních se nachází velká množství těchto kostí a zubů, takže byl poměrně hojný, ale byl taky rovněž loven, a to především teda hlavně neandrtálci, u kterých lze pozorovat určité náznaky takzvaného medvědího kultu. Tady jenom pro srovnání vlastně výšky toho medvěda, když se postavil na zadní, vidíte, že skutečně to byl monumentální pohled evidentně a ulovit takové gigantické zvíře rozhodně nebylo snadnou záležitostí. Zde je teda jakoby rekonstrukce medvědího rituálu z jeskyně Montespan, kde byla nalezené jakoby hliněné tělo, které mělo jakoby vepředu lebku toho medvěda a to tělo bylo prošpikováno otvory po šipkách, evidentně jako šípek, kde stříleli do toho hliněného těla a zřejmě to souvislo s nějakým lovecko-magickým obřadem. A takže máme takový prvotní jakoby doklad toho medvědího kultu. Tady je přímo ten nález z téskem Otespán. Kolem bylo ještě spousta vlastně otisků nohou. Takže to můžeme pokládat skutečně za takový jakoby důkaz toho medvědího kultu těch moderních lidí. Ovšem máme další doklady, a to starší z vlastně neandrtálců. Tohle to je z jeskyni Drachenhele, kde byl ten jeskyní medvěd nalezený v takové jakési kamenné skřínce, vlastně z kamenů byl uložený do takový jakoby skřínky z kamenů a těma jarmovými oblouky byly vlastně protaženy ty stehenní kosti a ta holení kost byla položena vedle něj. Rozhodně si to ten medvěd neudělal sám a v podstatě to bylo datovaný, že ten medvěd a to bylo datované něco kolem těch 100 000 let, takže to znamená, že to museli tam provádět a byly tam i nalezeny pozůstatky po neandrtálcích, kamenné artefakty, že tento rituál museli provádět i samotní neandrtálci. Tak a teď předám zase slovo kolegovi. Tak a tady si povíme něco o medvědím kultu, který vlastně přežíval až do nedávna a v podstatě částečně i do současnosti v období severní Euroasie. Jedná se zřejmě o relikt, který, jak Miriam už říkala, začal nejspíš někdy v tom paleolitu a patrně byl podstatně více rozšířený než je dnes. A tady je mapka z National Geographic, která ukazuje jednotlivý obyvatele, jednotlivý národy těch tři arktických oblastí a my si o některých z nich něco řekneme. Tak, například u Sámů v severní Skandinávii existoval kult medvěda z prehistorie sámský, už vlastně z doby železní a podobně, což je od toho prvního století našeho letopočtu dál. Fungoval medvědí kult a my známe dokonce 45 medvědích pohřbů. Sámové pochopitelně žijou tradičním způsobem života, chovají soby, dneska ve velkých stádech, nebylo tomu tak vždycky. To je pochopitelně výmoženost až pozdějších staletí, jako toho 13. a 14. A medvěd
který pro ně měl mytologický význam, byl rovněž loven, rovněž se jim živili, ale bylo zapotřebí, aby se vlastně vypořádali s jeho ostatkama určitým způsobem, aby se ten medvěd následně mohl do té společnosti a do toho jejich světa zase vrátit a nabídnout se jim. Tady vidíme na pár obrázcích, jak takový ty medvědí pohřby mohly vypadat, nebo respektive vypadaly. Medvěd se ukládal po konzumaci do... Medvěd byl uložen po konzumaci do anatomické polohy, s tím, že kosti, veškeré dlouhé kosti byly rozlámány, z nich byl extrahován morek a lebka zůstala v celku. No. Tady je pár situací, kdy těch medvědích hrobů, kdy medvěd byl dokonce uložen v, na dně, vlastně pod podlohou chat, byl překryt jakoby prkny a zůstal chlebek. Tady bych se chtěl dotknout trošku otázky tradice a jeho přežívání. A samozřejmě, jak jsme už zmiňovali, ten kult je zřejmě mnohem starší, ale v oblasti právě toho těch Ainů a těch Nivchů na té Sibiři a při tom Ochotském moři existovala takzvaná ochotská kultura. A během v té ochotské kultuře máme poměrně rozsáhlé doklady uctívání medvěda a to uctívání se potom samozřejmě kontinuálně přežívalo i do těch pokročilejších období, které vidíme etnograficky. Tady je jenom ukázka akumulace medvědích lebek na lokalitě Sakaeora, kde v rámci obydlí bylo vyhloubená jáma a v té jámě bylo několik medvědích lebek, teda toho medvěda hnědýho. A když se nechali dělat analýzy sezonality, tak se ukázalo, že ti medvědi byli zabití v zimě. Což by nasvědčovalo, to jsou dospělí medvědi, což by nasvědčovalo tomu, že to mohli být potenciálně jako ti rodiče těch mláďat, který se zřejmě už v této společnosti brali, vychovávali a mordovali se, zatímco ostatky mláďat byly zamordovány jindy. To později, až byly dospělí. Tak, figurka a figurky, poměrně četné figurky medvěda, rovněž dokládají právě ten medvědí kult, což by potom mohlo ostatně indikovat i prezenci něčeho takového v těch našich archeologických záznamech, protože medvídek se občas objeví třeba i na tom paleolitickém umění. Tak, bych chtěla ještě ukázat, abyste si to ukázali, vlastně uvědomit, jak gigantický ten jeskyní medvěd byl, tak zde je lebka vlastně jeskyního medvěda. A pro srovnání teda s hnědým medvědem, to je teda samice hnědého medvěda, ale vidíte to, že to je prostě skutečně trpaslíček, junínek, plíšák. A pro porovnání vlastně s medvědem kodiakem, který je jeden z největších medvědů současnosti, jedná se o hnědého medvěda, ale proti teda tomu jeskynímu stále ještě je poměrně malý. Takže aspoň si můžete představit, jak monumentální zvíře to bylo a ulovit prostě tak gigantickou šelmu bylo skutečně otázkou prestiže. Takže kdo ulovil takového medvěda, tak to byl skutečně lovec s velkým L. Tak a popojedeme dál. A dostaneme se i ke zvířatům, která teda člověk třeba neochočil, ale uctíval. A to je například fosilní levhart, který je teda na našem území vzácnější, ale nalezl se na lokalitách jak v Moravském Krasu, tak i třeba v Dolních Věstonicích Předmostí. Byl vzácně loven, jedná se teda o klasického levharta, ne sněžného levharta. A máme ho vzácně i v jeskyním umění, tam je v podstatě vpravo dole pod tou hyenou jeskyní, je zobrazen ten levhart, takže i jeho si ty lidé všímali a zobrazovali, neunikly jim pozornosti a svým způsobem ho uctívali z toho důvodu, že byl to poměrně vzácná šelma, ze kterou se tak často nesetkávali. Tak.
A teď bych vlastně zase předala slovo kolegovi. Tak, já se tady ještě trochu vrátím k těm válečnickým společnostem, od kterých jsme předtím odskočili. Tady máme doklady vlastně opět uctívání těch šelem, který je reprezentovaný na anglosaským a vlastně předvikingským umění jako toho 6. 7. století. A můžeme vidět vlastně bojovníka s dvěma kopíma, který nese přilbu, na které jsou zobrazeni zřejmě dva ptáci. Tato osoba bývá tradičně interpretována jako Odin, Wotan, nejvyšší bůh severské mytologie. A vedle něj je humanoid s vlčí kožešinou a hlavou, což by mohl být takzvaný Ulhedin, což je ten vlčí bojovník. A vzhledem k tomu, že Odin byl bohem nejenom Havranů, byl i bohem vlků, konec konců vlci a válka jdou tak nějak ruku v ruce, jak jsme si už řekli, tak je docela dobře možný, že právě to jsou ti jeho bojovníci. Na tom prostředním obrázku je, a asi i na tom krajním, je vlastně zobrazený jakýsi rituální tanec s kopími, kdy ho ti vlčí bojovníci doprovázejí. Tak na krajním obrázku, což je peněženka pres, co se ten hu v Anglii, je zřejmě opět zobrazený ten Odin v obklopení dvěma šelmama, což by opět mohli být ti dva vlci. Konec konců v severské mytologii se vyskytují dva vlci, kteří mají zlikvidovat jeden pozře slunce, druhý pozře měsíc a vlastně kdo pomůžou k tomu Ragnaroku a ke konci světa. A abych navázal na toho, na toho Levharta, tak tady máme něco obdobného ve válečnických společnostech vlastně předkolumbovské Ameriky, konkrétně v Mezoamerice, kde existoval takzvaný ocelotl, což byla skupina vlastně elitních válečníků, kteří se oblíkali do té jaguáří kůže a šířili právě strach mezi obyčejným obyvatelstvem tím, že na sebe brali tu sílu a moc toho jaguára, což je v podstatě vlastně největší šelma, která se tam vyskytovala. Než si povíme ještě něco o tom jeskyním lvů, tak jsem tady přinesla teda jako tu lepku toho Levharta, abyste si dokázali představit, jak ta lepka toho Levharta je zhruba velká. A navážu teda na toho vlastně lva jeskynního, který byl taky často znázorňován v jeskynních malbách a v umění i u nás na našem území. Tady je lebka vlastně jeskynního lva. Vzala jsem pro porovnání vlastně lebku současného lva, no, abyste viděli, že pořád je o třetinu větší. To byla skutečně gigantická šelma. Tady to vidíte i na srovnání té siluety, kdy ta černá silueta patří vlastně jeskynnímu lvu, ta modrá největší kočkovité šelmy dneska, což je tygr usurijský. Já tu mám teda repliku lebky tygra usurijského. A když to porovnáte vlastně i s tím jeskynním lvem, tak pořád ten jeskynní lev vyhrává. Takže to byla největší kočkovitá šelma v Euroázii a žila podobným způsobem života jako dnešní lev, je taky genetického pod druhem. A jediný rozdíl bylo, že samci teda neměli lví hřívu, což teda víme z těch jeskyních maleb, ale chování měli stejné, protože jak vidíte, tu jeskyní maleb se jeskyní šovet, tak ty samice lovily ve smečce stejně jako dnešní lvice. Tak, a teď zase předám slovo kolegovi. Tak jo, tady máme takový krásný příklad, který je z archeologického záznamu. Jedná se o takzvaného lvího muže z Hohenstaden v Německu, který je datovaný do Ordoviku. A je to zřejmě první teriantropomorfní figurka, kterou máme, což je v podstatě takovej ten vlkodlak, jo? Že máme lidské tělo a na něj jsou nasazeny vlastně atributy toho zvířete. Tady v tom případě je to zvířecí hlava, není to maska, je to lev, ten jeskyní lev,
toho paleolitu, kterého Miriam teďka zmiňovala, a má vlastně přední ruce, přední nohy, má vlčí, to lví. Ano. A tím jsem vlastně jenom chtěl říci, že to přebírání té síly těch zvířat je zřejmě velice starý fenomén a byl známý rozhodně u Homo sapiens a pravděpodobně asi i u různých dalších předků člověka. Jenom teda na ukázku byly nedávno nalezeny vlastně mláďata lva jeskyního zmrzlá na Sibiři. Jsou datovány na nějakých 45 nebo 48 tisíc let. V současné době teda probíhá výzkum. To je tak měsíc zpátky, co byl nalezen i vlastně jeskyní medvěd. Takže tohle nám vlastně dává zcela přesný obrázky o tom, jak ta zvířata vypadala, protože se to tam dochovává vlastně s kožešinou, s měkkými tkáněmi. Byl i ten vlk nalezený, tam bylo překvapený, že byl velmi gigantický, že byl obrovský, že ta hlava byla obrovská, že ten vlk nebyl tak, jako ho známe v současnosti. Takže v dnešní době jako díky těmto nálezům si můžeme udělat velice dobrou představu o vzhledu těch zvířat. Zde jsou ty zmiňované teda figurky z našeho území. Tohle to je vlastně lev nebo lvice z Pavlova, vyřezaná z mamutího klub. Zde je hlavička lvice taky z Pavlova. Vidíte, že v podstatě ten pravěký umělec dokázal z té spraše vymodelovat velice přesnou podobu. Že skutečně to měli v oku, ta zvířata. A tady budeme pokračovat teda k hyeně jeskyní, která teda byla vzácně lovená, vzácně se nachází teda na lokalitách s člověkem. Zřejmě nebyla úplně takovým ikonickým zvířetem, ale máme záznam, to je z jeskyně Šovet, kde je ten levhart a nad ním je ta hyena. A vidíte, že oproti teda její příbuzné hyeně africké, kde ta hyena jeskyní byla její poddruh geneticky, tak neměla tak sražený zadek. Měla menší ouška, což je dáno tím, že žila v chladných oblastech, to je to Bergmanovo pravidlo. A vlastně flekatá nebo skvrnitá byla pouze v přední části toho těla, ne po celém těle, tak jak je to u její dnešní africké příbuzné. Jiné doklady v tom umění nejsou a ta hyena nebyla hlavní kořistí těch lovců a nějakého důvodu se jí vyhýbali. Zřejmě měla už prapodivnou pověst už tenkrát, jako má dneska, že se jedná o zbabilého mrchožrouta a takového záludného a také známý ten jejich zvuk, to chechtání, což je někdy až jakoby takové strašidelné. Takže předpokládáme, že to asi odrazovalo toho člověka, aby ji zahrnul do nějakých svých mýtů a představ. Ale v podstatě tyto představy jsou trošku milé, protože zrovna hyena je aktivní lovec a spíše se stává, že lvi jí ukradnou kořist, ne naopak. A taky má taky zvláštnost ta hyena, protože dominantními a vůdčími jsou tam samice, ne samci. Dalším takovým příkladem je kočka. Tady máme kočku divokou. Z ní byly vlastně domestikována kočka domácí. To už ve starém Egyptě. A na základě vlastně genetiky se ukázalo, že byla domestikována vlastně pětkrát nezávisle na sobě. A první doklad kočky domácí máme z Malty 9000 let před naším letopočtem, kdy ležela vlastně ta kočka jakoby stočená v klubíčku u nohou ženy. U nás máme na Moravě nejstarší kočku z lokality Vyškov a ta je datovaná do doby římské 155 našeho letopočtu.
V Egyptě byla kočka natolik uctívána, že byla často mumifikována a za zabití kočky následoval trest smrti. Dalšími šelmičkami, které nebyly extra uctívány, ale najdeme je zobrazeny teda v jeskynním umění, tak to jsou lišky, jak liška obecná, tak liška polární. A další jakou šelmičkou, tak je rosomák, ale kromě gravetienu, tak tyto drobné šelmy jako nehrály nějakou výraznější roli, ale tady třeba na lokalitách v Dolních Věstonicích, v Jarošově, v Pavlově, se těch lišek nacházelo poměrně dost, takže zřejmě tam hrály nějakou roli, jestli je lovili na kožešiny nebo na maso, nebo měli nějakou mytologickou funkci, to se můžeme jen dohadovat, ale existují záznamy ze Sibiře, kde vlastně buď to pes nebo liška jsou považovány spolu se zajícem, sobem, vlastně za průvodce do světa zemřelých. A my máme takový jakoby náznak u hrobu DV16, kdy u toho muže, který ležel ve skrčené poloze na boku ohniště v chatě, kde byl tak podechán, tak u jeho nohou právě ležely celé kostry lišek a celé kostry zajíců a byly tam i sobí pozůstatky, vlčí pozůstatky, evidentně medvědí kožešina, protože tam byly vlastně zuby z medvěda a končetiny, protože často se ty tlapy nechávají v kůžích. A u těch sobů ještě byly zbytky barviva, čili tam na těch lebkách. Takže to znamená, že určitý možný rituál jakoby tam mohl být, že mu přiložili tyto zvířata po jeho smrti jakoby průvodce do světa zemřelých, což známe z těch etnografických paralel, že se to do těch hrobů dává, že je pozabíjejí po té, co sobí spřežení na těch sáních otáhne tu mrtvolu vlastně na místo toho pohřbení, často je to v takových jako dřevěných domech a tam potom pozabíjí ta zvířata a vloží mu je, aby ho provázela do onoho světa. Tak velice podobnou situaci máme tady i v Dolních Věstonicích v případě pohřbu teda muže označovaného jako DV16. Tady jsou vlastně na obrázku, zde je liška a je to liška obecná podle těch oušek. A zde máme vlastně rosomáka. A ještě tady máme rosomáka. Ten rosomák, to je taková zvláštní šelmička, která je poměrně chytrá. Dalo by se říct takým trošku neslušným slovem vychcená. Je velice úspěšný lovec a je nesnadné ho chytit. Ten rosomák se vlastně troufne i na sobí, na mladý sobě či mláďata, což jsou mnohonásobně větší než on. A ulovit se ho i v současné době je docela problém. On se velice vyhýbá člověku a dokáže se mu ztratit snadno. A jsou to takové jakoby lovecké zkazky, že on dokáže vyčenichat takové ty zásobárny těch lovců a vyžrat tam prostě všechno, co se dá. A ani ty lovci ho nevystopují, protože se jim zdekuje někde. Takže poměrně je to takový jakoby nesnadný cíl, ale máme doklady třeba v Boršicích, že tam byly celkem uloveni 3 jedinci toho rosomáka. Celý. A v podstatě tím, že víme, jak nesnadné ho ulovit, tak v podstatě uvažujeme nebo přemítáme nad tím, že museli tyto šelmičky lovit vlastně otrávenými návnadami, protože pak tu kožešinu snadněji využili. Jednak ten rosomák se asi zřejmě chytit jinak nedá a potom využívali vlastně ty kožešiny a tam je dobrý, když se to neuloví ani oštěpem, ani šípy, že se ta kůže nepotrhá a většinou se to buď to dělá drastickými způsoby jako v současnosti, anebo prostě otrávenými návnadami. Tak a děkuji vám za pozornost.